V tuto chvíli si pozvu na jeviště další hosty, budou to tři pánové, dámy a pánové. V tuto chvíli na scénu přichází pan Milan Paldus, Pavel Janák a Jakub Tamajo. Pánové, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak já se vás, již jsem vás představil a teď se vás zeptám na to, odkud jste, kolik je vám let a případně co děláte, kde pracujete, nebo případně co studujete. Takže jsem z Prahy, ze Žižkova, je mi 18 let a tanec mám jako zálibu, koníčka. Momentálně jsem doma, hledám práci. Tak já jsem přijel z Nového Jičína, pracuji jako zootechnik a dálkově studuji obor zemědělství. Kolik je vám let? Je mi 29 let. A jaké jsou vaše záliby? Záliby rybaření. Rybaření, dobře. A Jakub? Tak mě je 15 let, pocházím z Prahy a chodím do základní školy Zárubova. U tebe se, Jakube, zastavím, protože příjmení Tamajo není v těchto zeměpisných šířkách příliš rozšířené. Ano, to je cizí jméno, to je z Kuby. Z Kuby? Kubánské jméno. Takže ty máš kubánské předky? Já mám tatínka Kubánce. Tatínka přímo, no a to možná i vysvětluje trošičku tu hlavní zálibu, kvůli které jste tady, protože tito tři pánové mají velkou oblibu v jednom zpěvákovi, který se jmenuje Michael Jackson. A já se vás teď, pánové, zeptám, proč? No tak Michaela Jacksona protože má prestižní vystupování, prestižní tanec a show, jak udělá on, nedokáže prostě udělat nikdo. Snad jediný, koho znám, snad byl Freddie Mercury, ale jinak vážně už opravdu nikdo. Nikdo už prostě není... Opravdu nikdo, jo? Opravdu nikdo už není tak prestižní jako Vůbec on. nikdo? Vůbec nikdo. Nedokáže dělat takovou hezkou show, jako by se lidi pobavili? Ne. Nikdo? Nikdo. No, dobře. Tak mně se taky Michael líbí. Rozmyslete si, co budete říkat dál? Jeho koncertní turné, jeho image, jeho takový styl života, jeho nepřemožitelnost na světě populární hudby. Taky nic víc, jo? Dobře, tak Jakube. No tak mně se líbí hlavně proto, protože opravdu ta jeho show, co předvádí na koncertech, si myslím, že to kromě vás asi už nikdo nedokáže. Výborně, ano, správně. To jsem chtěl říct. Všechno beru. Máte samozřejmě zejména. Jakub má samozřejmě pravdu, ale teď, pánové, pozor, otázka trošku na tělo. Kdyby došlo na to, že nejen, že byste předvedli Michaela Jacksona, ale že by po vás někdo chtěl, když Michael Jackson, tak plastika, natvrdo. Šel byste do toho? Třeba řekneme nos, nic moc, takhle se dívám z profilu. Jo? To máš za to, víš za co. Takže nic moc, chtělo by to trošičku tadyhle uříznout, tamhle přidat, co? Ne, v žádném případě. Nešel by do toho? Ne, nechat, jak to je, mně se to tak líbí a musí to být na svém místě, nesmí se to nějak ani hnout. Jo, no dobře. Tak co vy? Já bych si asi možná dal říct. Skutečně? Jo. No prosím, a Jakub? No tak já asi možná taky, tak někde trošku, ale... Zřejmě ne, aby to bylo tak přehnaný. Ano, jasně, když si ženy dávají vylepšovat své určité části, proč by nemohl dát muž, že jo? Samozřejmě to já chápu. I když já bych vám mohl poradit konkrétně, když se jedná o ten nos, stačí vejít do ringu a to je plastika, to je zadarmo. Sice to možná trošku bolí, ale zase je to úplně zadarmo. Tak já vám v tuto chvíli, pánové, moc krát poděkuji. Běžte se připravit na své vystoupení. Děkujeme. A já teď pozvu na scénu naprostý originál zpěváka, který zpívá už poměrně dlouho, takovou tvrdší, spíš rockovou muziku a je jím Aleš Brychta. Vzhledem k tomu, že jste v pořadu na scénu, tak naším takovým hlavním tématem jsou záliby, hobby, koníčky, to všechno, co lidé dělají ve svém volném čase. Takže Aleši, co ty děláš ve svém volném čase nejradši? No tak na rozdíl od tebe nechodím do toho ringu, že na ty plastiky. Takže... Já se přiznám, že asi ta muzika samozřejmě, byť je to zároveň moje povolání, ale jinak sport a pak myslím, že průběžně doplňování tekutin, protože, jak se říká, pitný režim, to je základní věc v životě. Ne? A co, když jsi byl třeba malej kluk, menší, v mládí, měl jsi nějaké zajímavé koníčky? Sbíral jsi třeba něco, nebo tak, jak to bývá, že jo? Já jsem sbíral angličáky, když jsem byl malé, voznaky a takovýhle věci. Co já jsem nebyl vyřazený ani na nějaký příliš sbírání nějakých známek nebo pohledů. Samozřejmě to proběhlo třeba kolem mě,
Ale spíš to byly takový ty běžný záliby klukovský, kdy prostě jsme přemýšleli, kolik třeba Travexu nacpat do vohnutý trubky, když to potom odpálíme a podobně. A pak zřejmě ty záliby, který má většina mladých kluků, to znamená nahánět ve škole po chodbách holky a zkoušet, jestli už tam někde něco roste. Jo, rozumím tomu. Představíš nám svoje spoluhráče? Takže kytarista Mirek Mach, který s kterým vlastně děláme solo do začátku. Na klávesi taky můj kolega z kapely, vlastně, když děláme solový projekty, Zdeněk Vlček. Tak a Aleši, co nám zahrajete? Z první desky z alba Růže pro Algernon písničku Výlet do bájí. Výlet do bájí, Aleš Brychta. Dámy a pánové, milí diváci, nyní se podíváme, jak se povedla Jakubovi, Milanovi a Pavlovi reinkarnace Michaela Jacksona. Takže pozor, dámy a pánové, 3krát Michael Jackson.
In the news today from the Strange and Weird Fact File, singer Michael Jackson sleeps in an oxygen chamber. Vážení diváci, dámy a pánové, na scénu přichází pan Pavel Langer.